Ahoj lidi, dneska se podíváme na Planeswalker decky z Ixalánu. Prvním z balíčku bude Huatli Dinosaur Knight. To Planeswalker se opírá o to, že má pod kontrolou dobrý dinosaury. Červeno-bílý balíček složený z 60 karet. V čele právě z Huatli, která umí napumpovat dinosaury za plus 2 loyalty, za minus 3 nutí nějakého dinosaura bojovat s někým jiným a za minus 7 dá +4/+4 všem tvým dinosaurům, což může být finální řešení, jak se vypořádat se soupeřem. A v krabičce najdete dva booster packy, kterým asi pak můžete následně obohatit balíček. Máte tady stručný přehled, jakým způsobem hrát balíček a co se tady nachází a vysvětlení některých mechanik, kdyby vám to náhodou bylo nejasné. No a samotný balíček obsahuje, jak jsem zmínil, 60 karet, z toho máte pár rarek, ankomony, komony a lendy. Stručný přehled pravidel, kdybyste si nebyli s něčím jistí. Tady už máme první rarko Sound Blessed Mounta, který vám umožní vyhledat vašeho Planeswalkera, ať už je v hrobě nebo v balíčku. Goring Ceratopse, který dává double strike, když útočí, a výborný Burning Suns Avatar, který když přijde dohledá 3 damage nahoru i dolů, tím pádem do hráče do příšery. No, nějaký zlevňování dinosaurů samozřejmě. Dvojkový dinosauři, 3 jedničky, 2 dvojky, Savagelands. Pak jsou tam i karty, které dobře manipulují s dinosaury, nejsou sami v sobě dinosauři, ale získávají nějaké výhody, když se ve hře dinosauři objeví. Třeba ten Human Knight, který má flying, když máte dinosaura. Tam máte už i trošku větší dinosaury. No a samozřejmě landy v dané barvě. Kontiny pláně i duální landy. Máte i další kouzla, které vám pomůžou v manipulaci se soupeřem. Dobrý lightning strike v červené barvě. Nebo například za 3 many +1/+1 všem vašim příšerám. No a pokud si budete chtít okořenit balíček, můžete si otevřít ještě 2 boostry, které se nachází v balení. Tady například můžete přijat vašeho červeného dinosaura. Nebo tady výborný Sky Terror, kterýho byste určitě chtěli mít v balíčku. No a i Unclaimed Territory, výborná karta pro tuhletu tématiku dinosaurů ve 2 barvách. Ovšem rarko bohužel není pro nás tak vhodné. Ale máme k dispozici ještě další balíček, ze kterého můžeme získat pár nových karet. Dual shot můžeme přidat, nebo jestli budeme chtít přidat dalšího lítáka. No ale hlavně tohle rarko si určitě můžeme dát do balíčku za 3 many 2/3 flying, který dělá, že soupeřovi příšery jdou do hry taplí. Takže podle libosti si můžete pak poupravit balíček podle toho, co se vám podařilo z boostru otevřít. Pokud nebudete chtít nic měnit, tak si můžete nechat základní koncept 60 karet a vesele s tím bojovat dál.